Janku, pojď se mnou. Materiály bývalého gestapa. Znáš toho muže? Cígler. Šéf gestapa Cígler nám utekl. Ztratili se i materiály o konfidente. Záhadná úmrtí. Jak to bylo s mým tátou? Tak já ti to povím rovnou ve oči. Kolcev to řekl, stačí. Kolcev? Lžete. Chcete to hodit na mrtvého? A vyšetřování. Asi vám ušlo, že váš informátor nesl důležité materiály gestapa na východní stranu. Které chtějí mnozí utajit. Musíš si přece vzpomenout, jestli měl masný aktovku nebo ne. Říkám ti, nemíchaj se do toho. Kriminální seriál Muž, který nesmí zemřít. V úterý ve 20:20 na JOJ Family.